Ahoj, David, EU-runner. Tak říjnový díl seriálu Zpátky do formy. Ten říjen byl takový slabší. Já už jsem si jeden měsíc prostě potřeboval odpočinout. Tělo si o to říkalo. Takže jsem hodně zvolnil a nic moc jsem nedělal, takže nebylo o čem natáčet. No a trošku jsem přemýšlel nad tím, jak to vlastně bude pokračovat. Protože když člověk nemá cíl, tak se hrozně těžce trénuje. No a nakonec jsem si jeden vybral. Vybral jsem si závod 24 hodin na Lysí hoře, zimní závod, který je někdy v lednu. Takže mám 3 měsíce na přípravu a zase jsem začal makat. Takže to jsou moje plány, nebo nejbližší plány. Možná se mi tam podaří ještě zařadit pražskou stovku, která už je za měsíc, ale nejsem si jistý, jestli na ní mám namakáno. No tak uvidíme. No každopádně v tomhle díle jsem se chtěl vrátit k tomu, jak jsem se vlastně do formy dostal, protože je jasný, že v tom srpnu jsem ve formě byl. No a chtěl bych to teďka tak trošku rozebrat. Tak pojďme na to. Ta první věc, která mi hodně pomohla do formy, je změna stravovacích návyků. A teď o čem mluvím? 3 základní věci. První, vynechal jsem cukr. Nesladím si kafe, nesladím si čaj, dejme tomu, nenamažu si ráno ke snídani chleba s máslem marmeládou nebo chleba s máslem medem a prostě dávám si radši místo toho zeleninu, takže cukr jsem úplně zrušil. Druhá věc, kterou jsem změnil, přidal jsem bílkoviny. Díky kalorickým tabulkám jsem si spočítal, že na ten energetický výdaj, co mám, tak potřebuji daleko víc bílkovin. Takže po každém větším tréninku si dávám jednu odměrku 30 gramů bílkovin navíc. Na to mi pomáhá jak regeneraci, tak i prostě celkově dodat to tělu, tomu tělu, co potřebuje. Takže to je druhá věc. No a třetí věc, zrušil jsem večerní pivo. A teď nejde o těch 130 kilokalorií nebo kolik to má, jde o to, že když si večer dám pivo, tak se mi potom hůř usíná a celkově mám horší kvalitu spánku. Jo, takže místo toho, abych si dal každý večer jedno pivo, tak si radši zajdu s kamarádem do hospody sem tam, jednou za týden, jednou za 14 dní, dám si těch piv 5, ale pro to tělo je to daleko lepší než každý večer jedno. Takže to jsem úplně odrušil, no a s tím souvisí vlastně biorytmy. Začal jsem si upravovat spánek, tak abych chodil spát a probouzel se v podstatě ve stejnou dobu, abych naspal aspoň těch 8 hodin, ideálně 8,5, ale to už časově u mě nevychází, takže aspoň těch 8. No a to bylo hodně důležitá změna. No a kromě toho spánku jsem upravil plno dalších věcí. Třeba hned po probuzení se snažím jít na procházku se psem, abych měl nějaký pohyb hned brzo ráno. Teprve potom, když se vrátím, tak si dám první kafe. Poslední kafe si dám někdy ve 3:30 odpoledne, protože vím, že to hodně ovlivňuje spánek. No a prostě spoustu takovýchhle drobných úprav, které v konečném součtu měly hrozně velký vliv na tu moji formu. No a kromě biorytmu, tak jsem udělal ještě 2 věci. První, že jsem snížil množství a objemy běžeckých tréninků, protože to tělo toho tolik nepotřebuje prostě. Jo, to jsem si ověřil, že to není čím víc trénu, tím bych byl lepší, ale trénovat fakt musím smysluplně a rozumně. Takže můj běžecký objem je teďka nějakých 50-60 km do týdne, úplně bohatě mi to stačí. A co jsem ubral na běhání, to jsem přidal na posilování, takže 2x týdně chodím posilovat a fakt makám celé tělo. A myslím si, že ta změna je vidět. Takže nebyla to jedna změna, byla to spousta malých dílčích změn, které se tak hezky poskládaly dohromady a myslím si, že třeba v tom srpnovém videu bylo vidět, že na tom jsem hodně dobře. Jo, že ta forma tam je. Takže takhle jsem se dostal do formy. No a co bude dál? Listopad bude ve znamení dlouhých pomalých běhů, potom v prosinci zkusím tu pražskou stovku, zároveň tím oslavím narozeniny 50. Takže doufíme, že se mi to povede. No a potom v lednu mě čeká na konci ledna ta lysohorská 24 hodinovka. No a pak se uvidí. Takže pro říjen je to všechno. Díky za sledování. Mějte se fajn. Jestli se vám videa líbí, nezapomeňte dát lajka, odebírat můj kanál. No a na viděnou příští měsíc. Do té doby ahoj.